Základy fasciální hygieny. Že jste o tom ještě možná neslyšeli, co to je fasciální hygiena a je opravdu potřeba se zaobírat něčím takovým, co je úplně všude v celém těle, tedy zaobírat se fascií. Kdyby jsme neměli fascii, tak by se všechno rozpadlo. Buňky by implodovaly, protože by se zhroutil jejich obal. Svaly by nedržely, svalová vlákna by netvořila snopce. Orgány by pleskly sebou na zem, protože by se také jako další tkáně rozpadly. A to bych mohla mluvit dál a dál do podrobností ještě větších. Možná si někdy neuvědomujeme, že fasciální tkáň jako taková není jenom pojivo nebo něco, co drží na svých místech některé věci, ale že je velmi významnou, řekněme, v transportu toho tekutinového našeho těla. Základy fasciální hygieny, co to je? Zapomeňte na nějaké válce. Pokud si chcete teda fascii zničit, tak si je vemte. Ale pokud budete teď velmi bedlivě poslouchat, tak vždycky se vyplatí, co se fascie týče, vědět, s čím pracujete a že to uspořádání té fascie proto, aby všechno mohlo zůstat na svých místech, aby mělo plné proudění, tak je vlastně ta alfa omega. A my si teď pojďme říct, zajedno jak poznat neproudění a uděláme to hned teď. Jenom si zavřete oči a začněte vnímat v pozici, ve které jste vaše tělo. Budete někde cítit, že se vám do vědomí derou tlaky, tahy, cítíte v určité chvíli pocit napětí, ukazuje se některá oblast jako tenzní, vnímáte někde třeba jemnou bolest, tlak nebo napětí. Dlouhou dobu byla bolest až jako zakletá, protože lékaře nenechávalo chladným, že místo, které bolí, nutně nemusí být nemocné. A tak se krůček po krůčku přicházelo na něco tak nesmírně důležitého, co máme v sobě, jako je fascie. A byl to skutečně fascinující pokrok, který vedl k jasnému rozpoznání, že když se hromadí někde látky, tedy mají nějakou neprůchodnost tou tkání, tak vytváří bolest. A ta bolest je skutečně způsobená tím, že objízdné trasy, které volí látky, aby se dostaly z bodu A do bodu B, ať z buňky do buňky, od buňky k buňce, nebo doslova jako odpad do lymfatického systému, tak vlastně musí mít možnost, jak se volně v tom tekutinovém těle pohybovat. A pokud se tak neděje, pokud vzniká jakási zácpa těchto látek, tak ani tam, kde vlastně jsou ty cesty zúžené, to nemusí vykazovat bolest, ale naopak až v místě, kde se střetává více do těch cest. A tam zase je ta bolest vlastně bez příčiny. Ta bolest hodně často vykazuje známky putování. Takže chvíli vás bolí v boku, za chvíli vás začne bolet třeba druhý den, řekněme někde v břiše, potom cítíte třeba kyčel. Je to prostě hodně různé, jak lze vlastně tyhle cesty vnímat a cítit. Takže jestli teď v tuhle chvíli sedíte a máte plně uvolněné tělo, tak cítíte plné proudění. Já to znám, je to pro mě velmi známý pocit, doslova takové vnitřní pohody, že si můžu říct, mě je tak dobře. Hodně lidí to dosahuje po józe. My se to snažíme vlastně
udělat už, ještě než začnete cvičit. V kraniosakrální józe se vlastně učí leh na klidový bod, který nám významně, skutečně do hloubky, velmi hluboce, spustí flow, tedy jakýsi mentální obraz uvolnění těch tkání, a vy pak jenom plynete, doslova. Takže ten základ je ta uspořádanost těch tkání. My se teď budeme bavit nejdřív od takových hrubohmotných technik, jak si uspořádat tu fasci jako takovou, a začneme poklepem. Když budete pravidelně každý den do své rozcvičky, do nějakého kratičkého kusu vašeho cvičení vkládat poklep, jakékoliv partie, nebo jakmile vás začne něco bolet a vy na to začnete jemně klepat, tak můžete cítit, že většina takových bolestí odejde. Jsou tedy místa, kde se poklep úplně nedoporučuje, což je třeba oblast ledvin. Ledviny moc nemají rádi, když na ně klepete. Mají mnohem radši takový teplý, hladící dotyk. Ale jiné části velmi vlastně přivítají jakoukoliv gravitační expanzi. To znamená, že vlastně existuje tady určitá zákonitost fasciální hygieny, což znamená, že všechno, co se hýbe, to žije, to je protchnuto doslova životem, a proto ve tkáních platí tahle naprosto jasná definice, že všechno, co je živé, hýbe se, a proto tedy práce v tom našem gravitačním vajíčku, ve kterém my se nacházíme, protože jsme skutečně v takovém gravitačním důlku, kde vlastně poznáváme ten náš časoprostor, který nejde od sebe oddělit. Dneska jsme vlastně v té kosmologické vědě došli k tomu, že nelze oddělit časoprostor, čas od prostoru. Takže vidíte, že my se pohybujeme v tom gravitačním vajíčku. Pro fungování vlastně našeho těla je právě ta gravitace velmi důležitá, a díky tomu, že zase, když se vrátím k tomu lítání mimo Zemi, tak vlastně sledujeme, že třeba ty kosmonauti mají ty fyziologické procesy jiné. To je zajímavé, jak se tělo dokáže na té oběžné dráze přizpůsobovat té negravitaci. Takže vidíme, že vlastně pro ukládání vápníku do kostí, pro oběh právě v těchto buněčných membránových tělech je obrovsky důležité vlastně fungovat v rámci gravitace. To znamená nějakých otřesů, potřesů. Takže vidíte, že to s poklepem má něco hodně společného. Když si do rozcvičky zařadíte nějaké skákání, ve kterém se vám začne to tělo celé otřásat, tak je to přesně pro fasciální hygienu to pravé. Takže můžete začít poklepem, poskokem. Prostě tohle jsou věci, které jsou hodně dobré pro tu fasciální hygienu. Ale do jisté míry jsou ještě hodně hrubé. Každý by si měl zvážit, jaká ta fascie jeho je. Pokud jste mladý člověk, tak vlastně téměř nepotřebujete nějak sledovat to proudění, protože většinou jde samo. Nemáte ještě tolik životních záseků ve fascii, fasciálních zranění. Prostě všechno funguje a proudí, jenom máte jakési malé vločky, já tomu říkám. To jsou zárodky něčeho, co se bude nabalovat jako ta sněhová koule, a vlastně může za 10, 20, 30 let způsobit nějakou významnou stagnaci ve fasciích. My to můžeme sledovat už i u miminek, kdy vlastně ta fasciální síť kolem třeba středu těla může vykazovat právě tím porodem nebo nějakým stresem poporodním nebo při porodu vlastně nějaké známky zatížení, tedy nějakých fulkrů, zauzlení, a od těch se potom odvíjí ten stav té tělesnosti v průběhu toho života. Takže vidíte, že základy fasciální hygieny jsou vlastně v tom trošičku si i navnímat, jakou tu fascii mám.
Zdravé tělo bude tělo, kde nebude hypermobilita. To byste si asi jasně měli vytýčit a uvědomit. Bohužel v józe se hypermobilita někdy ukazuje jako supervlastnost, protože v jogových pozicích je někdy vyžadována, i když je vlastně nezdravá. Západní svět se na to dívá trošku jinak než ten svět jogový a my zase musíme se trošku podívat na to, že yoga není jenom hýbání rukama, nohama a proto, jestli si dáváte nohy za hlavu nebo sedíte v lotosu, je, řekněme, pro získávání poznání té pravdy skoro úplně jedno. Takže jsou to spíše takové ty vnitřní pochody, které bychom měli pochopit, tedy kvalitu naší fascie. Zkuste si uvědomit, jestli jste hypermobilní nebo nejste, jestli potřebujete ke cvičení elastiáky nebo ne, protože hodně často lidé se špatnou fascií tíhnou doslova k tomu, aby si oblékali ještě to jedno pouzdro, tedy jakýsi prezervativ ve formě právě těch elastických kalhot, které sevřou ještě tu tkáň. My víme a vlastně v té kraniosakrální józe absolutně nedoporučujeme, stejně jako při pranajámě, abyste na sobě měli upnuté kalhoty. Prostě to s tím prouděním nejde dohromady. Proto dneska se už hodně v takových těch alternativních směrech uvádí, že vlastně byste neměli na cvičení mít ani upnuté podprsenky, které vám velmi významně dráždí bod jater, jaterní bod pod prsy, který může být velmi negativně vlastně předrážděný a díky tomu potom mohou vznikat další orgánové problémy. A také se uvádí, že vlastně pas nebo pásek v pase by neměl být upnutý, no a už vůbec ne ty elastiáky. Takže pokud ještě cvičíte nebo fungujete v elastiákách, zkuste zvážit, jestli je potřebujete. Jestli skutečně potřebujete ještě zpevnit tím dalším obalem vlastně něco, co je navrženo velmi dokonale. Proto my bychom měli pochopit, že pro pružnost fascie potřebujeme ve fascích udržet hodně vody. Nebo přiměřené množství vody, aby právě to tekutinové tělo mohlo velmi dobře proudit. Pocity při masážích, určitě mě teď dají zapravdu všichni maséři, my máme skutečně velmi rozdílné, takže fasciální síť je velmi rozdílná u různých lidí. To znamená, že když já sáhnu třeba do lítka, tak poznám, kolik vody je navázáno na tu fasciální síť, jestli ta fasciální síť je kluzná. Hodně často se vám stává, že kdo nepije, tak doslova jako byste sahali do suchého masa. A velmi ta fascie je málo kluzná, málo pohyblivá. A i potom to tekutinové tělo má tendenci se málo hýbat. Z toho se potom odvíjí právě další, řekněme, nedostatečnosti ve vyprazňování buněk v té detoxikaci. Takže vidíte, že s fascií to i ta detoxikace má hodně co společného. Tak a jakýmkoliv gravitačním, tedy poskokem nebo poklepem, se nám uspořádává fascie. Na co zapomeňte, jsou takové ty bolavé válce, nebo spíš to tělo je bolavé, ta fascie je bolavá, potom co ji rozválcujete velmi nešetrně na těchto válcích. Takže pokud si chcete zachovat zdravé fascie, chovejte se k ním velmi šetrně. Je to něco, co je velmi jemného, k čemu bychom jako k něčemu velmi jemnému, takovému až pavučinovému měli přistupovat. Takže zhodnoťte, i kolik vody je ve vašich tkáních. Dneska se uvádí, že potřebujete léky na odvodnění, ale já jsem za svoji činnost viděla víc lidí, kteří vykazovali jasné známky toho, že mají v tkáních málo vody, ne přebytek. Takže vidíte, že mohou ty poměry na té naší fasci panovat různé. A my dneska víme, že pokud vlastně má fascie nepohyb a řekněme, je tomu nepohybu vystavená delší dobu, jako třeba v těch
elastiákách, tak v tu chvíli vlastně vzniká adheze, tedy přilnavost tkáně. A to je to nejhorší, co se ve fascii může odehrát. Hodně to už dneska řeší lékaři, co se týká vlastně ženských prsou, protože se přichází k tomu, že právě ty hodně upnuté podprsenky, které nedovolí ten volný gravitační efekt pro tuhle tkáň, vlastně vytváří tu adhezi, tedy přilnavost právě té fasciální tkáně, která pak neproudí. Ona se slepí, ta fascie, doslova. Takže vidíte, že voda a uspořádanost jsou pro fascii, my jsme řekli, klíčové. Další, co je klíčové, je právě ta volnost fasciální. Neměli bychom zapomínat, že i vnitřní orgány jsou drženy v kapsách fascie, tedy, že se teď nebavíme pouze o svalových vláknech, které jsou drženy ve fascích, nebo o, řekněme, orgánových věcech a tkáních, ale bavíme se doslova i o jakýchsi taštičkách pro vnitřní orgány. A tady právě ta fascie, o které a o její hygieně chci vlastně mluvit, tedy o nějakém hlubinném působení, je vlastně ten základ jakási duševní hygiena. Protože fascie reaguje hodně na emoční napětí, je tedy i rozpouštění emočního napětí jedním vlastně z nejdůležitějších akcelerátorů právě té duševní hygieny. Co se týká toho, jak se naladit, zkuste hudbu, zkuste relaxaci, zkuste klidový bod, zkuste si každé ráno pro sebe ten den jako ladičkou naladit, když teprve vstáváte, zkuste trénovat, jako my trénujeme, pozitivní pocity, nalaďte se na milující laskavost, nalaďte se na to mít dobrou vůli, nalaďte se na to doslova plout tím dnem v nějakém uvolněném stavu vědomí, připoutání ke svému srdci, do hloubky toho vědomí. Uvědomujte si při duševní hygieně, jak ta fasciální hygiena je propojená. Jak se uvolňuje fascie, uvolňuje se tělo, uvolňuje se už jenom, když mě posloucháte. Je to proto, že moje vědomí je právě na to uvolnění hodně naladěné. Zkuste si vědomě povolit, uvolnit, lépe si sednout. Zkuste vnímat, všímat si v průběhu dne toho, nakolik jste napjatí. Už to vrací pružnost a vytváří jakousi fasciální hygienu. Pokud si myslíte, že potřebujete kolagen, pak s vámi mohu souhlasit, pokud kolagen dobře nevyrábíte, pokud máte špatnou produkci hormonů, a to po 50 běžně se děje. Takže vidíte, že po 50 je potřeba kolagen doplňovat, případně doplňovat ho, pokud víte, že jste hypermobilní. Základy fasciální hygieny tedy neleží jenom v tom hrubém, nějakém tělesném, ale právě v tom emočním. Emoce nejsou navázány jinde, řekněme, tak hodně jako na právě fasciální tkání. Proto my za uzlení fasciální tkáně říkáme fulcr a je to vždycky místo, které nemělo čas se nějak vyrovnat s nějakým emočním anebo fyzickým stavem, který nastal. Jsou to tedy jakési sněhové krystaly, které se v průběhu času nabalují a právě proto, aby jsme zadosti učinili té duševní a fasciální hygieně, tak vlastně ta každodennost takového toho relaxování, uvolnění, pouštění si hudby je prostě úplně bezvadná pro uvolnění fascie. Také doteky, třeba když se maminky dotýkají miminek nebo když hladíte svoje děti, už tohle významně pomáhá relaxaci tkáně pod tou rukou. Takže vidíte, že máme docela hodně možností, jak na tu fasciální hygienu. Řekněme, že bychom měli tělo udržovat volné, průstupné a v proudění.
Když si vzpomenu na svoji meditační praxi, která byla letitá, tak vlastně se mi jasně ukazovalo, že když jsem dvakrát denně tomu tělu dopřála takové to sebereflexní vnímání, kdy si sednete do meditace a chviličku dáte pozornost tomu tělu, uvolníte ho, dopřejete mu, aby všechno proudilo, tak zjistíte, že de facto žádný skutečný správný set na meditaci neexistuje, že každý máme tak diametrálně odlišně zapojenou fasciální síť, že když vám někdo bude říkat, že se musíte takhle postavit do ásány nebo takhle si sednout do meditace, tak vlastně pro vás to může být naopak zámkem, který zamkne proudění v těle. Proudění v těle se ukazuje jako alfa omega pro vědomí. Čím moje tělo je uvolněnější, jak v té meditaci, tak při relaxaci nebo józe, tak přijímá více toho vědomí. Každá buňka může být prostoupena tím duchem toho vědomí. Tedy můžete být v kontaktu s každou jednotlivou buňkou v těle. To, jak je nervová síť zapojená do různých svalů, orgánů, jak to tam funguje, je téměř výhradně dáno nějakou vývojovou vznikající vlnou, která s vámi jde životem a vy můžete v tomhle buď na to tělo zapomínat, anebo naopak být bdělý v tom těle. Uvědomovat si, že vždycky za každých okolností, ať se děje, co se děje, ať se třeba v chladné vodě, nebo stojíte před zuřícím šéfem, tak vždycky pro vlastně tu fasciální hygienu můžete něco udělat, můžete se uvolnit. To, že na sebe nezapomínáte, že polknete, uvědomíte si svoje jméno, uvědomíte si, kdo jste, uvědomíte si, řekněme, pocity tělesnosti, které máte, tak vás přivádí hlouběji a hlouběji k vám samotným. Z toho profituje nejen fyzické tělo, ale profituje z toho de facto i osobnost jako taková. My dneska už v kraniosakrální józe jasně učíme ten postoj toho vědomí, ne té mysli. Ta mysl se propisuje, řekněme, mnoha naučenými vzory jednání, chování a může velmi významně hrát roli ve stahování fasciální sítě. Prostě jste se to naučili. Naučili jste se chtít být perfektní, vytvářet napětí v těle a umíte to velmi dobře. Každý krok jiným směrem je cesta právě k té fasciální hygieně. Tady je úplně na snadě ne jednou za měsíc dojít na kraniosakrální terapii nebo osteopatii, ale tady je úplně na snadě dělat tu každodenní duševní hygienu, fyzickou hygienu a fasciální hygienu. Takže třeba i fyzická hygiena, jako je teplá studená voda, může významně přispět k uvolnění látek, které stagnují v té tkáni. Takže vidíte, že vlastně nelze oddělit fasciální tkáň, nelze oddělit náš mentální stav, emoční stav a nelze oddělit právě i stav proudění v těch tkáních. Takže doufám, že jsem to maličko vysvětlila, že vlastně to hodně důležité je uspořádat tu tkáň, buď poklepem nebo gravitací, tedy skákáním třeba přes nějaké švihadlo, nebo prostě si běžte projít a klepte celým tělem někde pod stromem a dýchejte. To všechno velmi dobře působí na fascie, ale hlavně se to musí stát vaší každodenní rutinou. Pak z toho bude profitovat každý orgán, každý nerv a celé cévní hospodářství a úplně celá fascie.